¡Hurtamento! Radar, dneska vše bude je náš, že super, že tu se a že tu s náma dneska slavíš. Zábava tady bude, dokud to jenom bude, potom se přesuneme do hospody, no co čekáš? Štronzon, je tady už 10 let, vlastně u náhle letos jsme ze skoru na 11. A my už nejsme děti, vlastně jsme staří kmeti, všichni jsme vyrůstali na prknech, co znamená svět. Arka, Aleve a Martina, tím víš, že představení začíná. Víme i jak se dělá divadlo a s pilotem jak to dopadlo. Když večer nebude vzpomínací, kdo od nás odešel a kdo se vrací, co naděláš. A každý, kdo štruku byl, na tenhle životní styl, je jedno, kolik s náma připravoval inscenací. A tak se bavte, jste tady dneska spolu, tak jestli ty moc víc ořízeme dvakrát od třina, tak jsi na vojotu, tak jsi super fotu, a nebo nevšim místa, která jako diváče zná. Zážíš, pro to dneska šanci máš, zastav se, když to zrovna nečekáš. Šance ti padla rovnou do vína, tebe nás Kája a Elína. Radar by mohlo hned nás baví, radar zvolí na telegraví, radar až to do 10 slaví, radar si pír na zdraví. Tak zážíš, pro to dneska šanci máš, zastav se, když to zrovna nečekáš. Šance ti spadla rovnou do vína a večer teprve začíná. Radar! Radar! A všichni! Radar! Radar! Představíme, co tady vlastně dneska máme. A ještě jednou děkuju. A pardon? Matouš napsal tuto písničku. Pokud vás zajímá, co jste za postavu z vídeňského tance smrti, nezapomeňte si vyplnit kvíz, který jste dostali jako vstupenku už u vchodu. Jestli náhodou jste neviděli vídeňský tance smrti, máte jedinečnou příležitost přijít, a to 16. října sem do Radaru. Za přípravu kvízu děkujeme Julii a Kátě. Kvíz funguje tak, že samozřejmě odpovíte na otázky a spočítáte si, kolik máte jednotlivých odpovědí, a na zadní straně se podle toho dozvíte, co jste za postavu, a dozvíte se i něco o té postavě. A dále se během večera určitě nezapomeňte stavit u nás na baru. Obsluhovat vás bude Mikey, Tomáš a později se k ním připojí Hory. A určitě zase se všimli, že byste si nepřinesli hotovost, tak můžete platit i QR kódama. Možná to napište těm lidem, co přijdou i později, že nemusí běhat do bankomatu a přijít o to později, prostě dá se platit přes QR kód. A budete hodně, když ho necháte třeba výško, aby se na vás ještě víc usmívali. A o to, abyste nám tady rovnou neumřeli hlady, tak se nám postarala Eliška, Esterka, Julie, Martin a Vláďa. Takže jestli jste ještě nic neměli, tak běžte a dejte si něco dobrýho. O naší nádhernou výzdobu, našeho nádherného divadýlka, se postarala skupina. A teď jmenovitě. Andy, Káťa, Eliška a Pepa. A prosím, teď všichni, udělejte... Ne! Udělejte Y s čárkou! Udělejte Z! Udělejte D! Udělejte O! Udělejte B! A udělejte A! Ne! Vyfotografuje vás úžasný Štěpán, ale pozor, máte šanci pouze do 8 hodin.
potom se protokol utekne, návratně zapře a už nebudete mít šanci, takže... Celou dobu taky budou v Radaru k dispozici krátké texty a fotky jako takový archiv Štronza. Můžete zazpomínat na těch uplynulých 10 let. Ten si pro vás připravili Elína s Kájou. Kromě kvízu jsme u vchodu dostali taky zadání bojovky, kterou pro vás připravil Martin, Káča a Terka. Tak... Já bych jenom rád řekl, že je ve vašem vlastním zájmu bojovku si projít, bojovku si vyplnit, protože z tajenky se dozvíte, kam se v 9:30 přesuneme na afterparty. A slovy klasika bych uzavřel tuto krásnou řeč, a tak se bavme.